Čaučaučaučaučí. Já jsem se u nové, druhé, skurvené části. Takže doufám, že už bude v pohodě a hele, než jsme koukota. Jsem vám něco vám řekne. Mě zajímá. Můžeš mi říct, kde jsi byl? Neměli jsme být náhodou u mě a jet někam do prdele? Já jsem se tu na nákupy, pro věci, můžeme s nimi a na oběd. Tady toho čuráka hledáme v 5 částech videa, chápete to? Tady tou malou s rudou. Ano, řekni, co je? Ty jsi debil. No, vidíte, jsem debil, jo. Což mi říkalo lidi. Ale to nevadí. Co tam? Takže to nic nebude vadit, že debil natáčí. Jej zmrde. Nejde buchnout. Snaží se bouchnout. Co je? Ukaž to na kameru. Ukaž sračka skurvená. Jedeme na kaviňák. To jo. Nebo jestli chceš jít někam jinam k vodě. Ano, to nikdo není. Nedávejte si sluchátka na hlas. Dobře. Ale u Ozy nikdo není. Tam taky ne. A já budu potřebovat počít na sobotu kolo. To jo. Přijede mi ten strejda s těma pneumatikama. Pro tebe. Takže asi jo. Jdeme na chvilku k tobě? Ne. Proč? Musím mi něco pomoci. A to já to taky. Proč? Budu v pohodě. Já natáčím jenom tebe, já nenatáčím nikoho jiného. Aha, sebe. Víš, že...